V Meziříčském zámku Kinských můžete zhlédnout výstavu, která vás zavede do útlého dětství. Pracovníci Muzea regionu Valašsko připravili expozici Než přiletí čáp, představující více než stovku historických dětských kočárků z let 1880 až 1980. Kočárky jsou tady od své nejstarší podoby, která se odvíjí zhruba od 90. let 19. století až po 80. léta století 20. Nevšední jsou určitě ty kočárky nejstarší, kdy se vlastně ještě nevyráběly továrně, ale každý kočárek byl originálem, protože pocházel z dílny konkrétního městského řemeslníka, ať už to byl například kolář nebo košíkář, takže některé z těch kočárků z toho nejstaršího období z konce 19. století jsou opravdu nádhernou řemeslnou prací. Tvar kočárků se v určitém období přizpůsobil i rozvoji automobilismu. Jsou to kočárky, které se u nás hlavně v době první republiky inspirovaly rozvíjejícím se automobilismem. Takže z těch vysokých princesek a promenádek, se kterými se lidé setkávali v ulicích v předchozích desetiletích, ty kočárky najednou klesly úplně k zemi na nízká kolečka, dostaly blatníky, dostaly například nárazníky, objevují se na nich okénka a vůbec připomínají taková malá autíčka. Pozornost si zaslouží také modely pro malé slečny. Kočárky jsou nejenom velké dětské, ale i malé, těm se říká loutkové a vlastně ty kopírují vývoj do jisté míry těch velkých kočárků a sloužily malým holčičkám, aby mohly po ulicích cupitat vedle svých maminek také se svým malým kočárkem. Všechny kočárky získalo muzeum darem od soukromých sběratelů manželů Šormových z Roztok u Prahy. Sbírka čítá asi 112 kočárků, tady jich je vystavená zhruba polovina a tu druhou polovinu, která je teďka schovaná v depozitáři, tak ta čeká na otevření nové stále expozice u nás na zámku, kde se vlastně představí ty zbylé kočárky veřejnosti. Stálá expozice nabídne nejvzácnější část sbírky, doplněnou historickými fotografiemi a katalogem. Výstava, která je nyní k vidění, bude putovní. Už máme i některá muzea, která o ní projevila zájem, takže určitě budou mít návštěvníci nejenom z Valašska, ale z celé republiky možnost jí zhlédnout, jak bude putovat po celé republice. Výstavu historických kočárků si ve Valašsko-Meziříčském zámku Kinských můžete prohlédnout až do 15. října.